Okej, okay, takže dneska jsem se rozhodl, že se kouknu na vaše nesmyslný komentáře. A jo, jako jich tady celkem hodně, takže myslím si, že tohle bude zajímavý. Okej, okay, takže třeba RoselnQA napsala BDKS, BDJS, SKSK, JDKSK, OK, LIKE, prst dolů, AMM, DBB, MS. OK. Myslím si, že tady tenhle komentář byl vážně naučný. A potom je tady třeba další komentář od Jan Seifert. Je to 4 lajky, potom další 4 lajky, potom 7 robotích emoji, potom 3 emoji luku a potom 3 emoji nevím čeho, to nepoznám. Za mě dobrý komentář, tak jsem tomu dal srdíčko. A ten stejný člověk tady potom napsal další komentář. Tentokrát pro změnu napsal 3 robotí emoji, 26 lajků a potom 3 zase emoji, který nevím, co jsou. A já si myslím, že jako tohle je slušný komentář, že tady tohle si zaslouží fakt jakože odpověď, protože to je vážně jako komentář prostě smysluplný podle mě. A ten člověk mi tady potom už asi nic nepsal, ale mám tady další komentář. Komentář je od Lukáš Kýbal. OK, ale on jako 7000 od Proudy vody hračka. V podstatě odběr 1153 mi na YouTube Davida jdeš vaginální, takže mi to prostě jde o 2 pak odběr. Samozřejmě teď co koukat na tebe, držím ti odběr, dělej. Lukáš Kýbal, OK. OK, Lukáš Kýbal, myslím si, že jako OK. Odpověděl jsem mu na to, že jo, no taky si to myslím, protože jako fakt objevil, Lukáš Kýbal jakože fakt objevil lék na rakovinu, protože tohle fakt jako, tohle je fakt vědecký výtvor. A Lenka Černá napsala HSVD CDHD a emoji konfety. Jo, OK. To je podle mě taky v pohodě. Martina Javorská napsala OK, OK. OK. Lenka Černá znova. GXJHXG CZC a 2 sedíčka. Dobře. Cápek, co se jmenuje ZNN3E GFGB pomlčka 55 plus vykřičník plus dvojtečka X dvojtečka pomlčka lomeno závorka hvězdička potržítko hvězdička závorka další závorka napsal a proč, kdo ti prodal ten heroin? Jako nevím, o jakým heroinu Cápek jako mluví, protože já žádný heroin teda nemám. A možná si myslí, že jsem mu vzal heroin. Zkusím tady si ještě trošku dolů. OK, MoniPX mi napsal na, mi napsal komentář pod video Minecraft YouTuber hraje Roblox. Hra pro mimina to není, debile je ti 5. OK, je mi 5. Co taky myslím jako, mám to jako, narodil jsem se 2018. A jako dneska jsem měl zrovna narozeniny, je mi 5, no, takže ještě ten stejný Cápek napsal, to není hra mimina, sám seš mimino, přesně tak. Jako mám na to stejný názor, jako řekl jsem tam fakt sračku, no, prostě jsem mimino, jako je mi 5 let. Potom jsem ještě napsal příspěvek na komunitu, ať mi tam píšete random věci, tak to tady taky dám. Little Bubble Tea napsal, nebo napsala ahoj, tak ahoj. Emmet Cihlovský 123 napsal lol. OK. Shinobi napsal Duk Vietnamcovi, OK. Sus Mezera Doge napsal vu. OK, to je Hej, tady jsou fakt komentáře, to je prostě jako novej objev prostě světa a já nevím, co k tomu mám říct, protože já se v takových věcech nevyznám. Stylarex napsal uvu, OK. Matsuka napsal nemám rád čokoládový lidi. Nevím, co to znamená, ale já se k tomu nebudu vyjadřovat, abych náhodou neřekl něco, co jsem říct nechtěl. Tom Sunny Edit neumím pít vodu. No kámo, to prostě musíš vzít kelímek a jenom se napiješ. Víš, jakože takhle vezmeš ten klímek a tak se prostě napiješ, víš. A Murčák 12 napsal I like trains, OK. Já se v tomhle jako o tohle nezajímám, ale jestli to máš hrát, tak jo, proč ne. Ziky napsal jsem gay, protože mám holku, OK, to dává celkem smysl. A to není jako určitě všechno tady ty komentáře, ale nechci tohle video dělat moc dlouhý, takže pokud chcete druhou část, tak tady dejte nevím kolik lajků, to je celkem jedno. Jenom stačí, abyste do komentářů napsali, že chcete druhou část, já to klidně natočím, já tady mám fakt hodně komentářů. A jo, takže pokud se vám video líbilo, tak dejte like, dejte odběr, protože můj další cíl je 10 000. A jo, zatím zdar.